Den, kdy nejvyšší soud vyloučil možnost konkrétního trestního stíhání tří exposlanců ODS, byl zadržen také další bývalý vysoce postavený politik. Předseda Věcí veřejných Vít Bárta byl zadržen společně s policistou z protikorupční policie a zhruba před 2 hodinami byl opět propuštěn na svobodu. Případ je zatím zahalen do mlhy dohadů, zejména proto, že probíhá v režimu ochrany utajovaných skutečností. Je to také první téma Událostí komentářů. Dobrý večer. První host Událostí komentářů po telefonní lince advokát Víta Bárty Oldřich Chudoba. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Chudobo, kvůli čemu byl Vít Bárta zadržen? Odpověď na tuto vaši otázku je velmi složitá. Já se k ní v podstatě nemohu vyjádřit, protože vlastně všechny skutečnosti, které souvisí s tímto případem, jsou v režimu zákona o utajovaných skutečnostech a proto o nich nemohu hovořit. Můžete hovořit vůbec o něčem, pane advokáte? O něčem hovořit mohu pouze v tom smyslu, že ta situace je z okolností pro mě jako obhájce velmi, velmi složitá, protože tak jako u vás, kdy chytáte informace na každém kroku a vznikají z toho různé spekulace, tak já bych velmi rád se k některým věcem vyjádřil. Velmi rád bych vykonával svoji činnost v tom smyslu, že bych přispěl i k tomu, aby byly ty informace skutečně takové, aby odpovídaly skutečnosti, ale situace je taková, že právě tento režim, v jakém je tato věc vedena, mě to neumožňuje. V tom je ten problém. Dobře, pane Chudubo, byl váš klient Vít Bárta obviněn? To jsou právě věci, že veškeré skutečnosti, které jsou obsahem této věci, tak právě podléhají tomuto režimu. Já jsem právě na to upozorňoval, samozřejmě nejste první, s kým jsem hovořil. Ne. Pane advokáte, já tomu rozumím, ano. Že se nemůžete zpronevěřit minimálně dikci zákona, ale nelze ani říct, jestli byl vůbec obviněn, a jenom podotýkám, že se neptám na to, z čeho případně. Ten zákon je stavěn tak, že skutečně jakákoliv informace, a vyplývá to i z toho, co je veřejně známo ze stanovisek orgánů činných v trestním řízení, které rovněž nepodali žádnou konkrétní informaci, taky nemohu podat samozřejmě ani já. Dokázal byste mi říct, jestli je korektní informace, že Víta Bártu zadrželi lidé z Generální inspekce bezpečnostních sborů? Já si myslím, že takto se odpovědět nedá. Skutečně je ta situace velmi složitá v tom vyjadřování. Nerad bych to komentoval. Já vím, vypadá to tak, jak to je, a mě to možná mrzí víc než vás. To je možné. Dokážete mi říct něco k tomu, že původní informace někdy ze včerejšího večera nebo dnešního rána byla ta, že by v sobotu měl soud rozhodovat o případném uvalení vazby a dnes byl Vít Bárta, váš klient, propuštěn. Dokážete to nějakým způsobem okomentovat, nebo to je také celé v tom režimu? Mohl bych to komentovat pouze tím způsobem. Zaprvé není mě znám ten zdroj, který tuto informaci vydal, z jakého zdroje tato informace vycházela. A mám takový pocit, že občas jsou to skutečnosti, které byly vlastně sdělovány bez toho, aniž byly ověřeny. Jestli to správně chápu, pane advokáte, tak zítra prostě soud v případu vašeho klienta o případném uvalení vazby nebude rozhodovat. Pan Veselský, rozhodně ne. No a ještě jedna otázka. Celý ten případ, ať už bude jakkoliv vypadat, tak bude veden v tomto režimu, řekněme, ochrany utajovaných informací? Já teď nevím, nerozumím té otázce, jak myslíte, který případ. No. Všechno to, co je diskutováno v jednotlivých sdělovacích prostředcích, ať už to bylo vaše televize, nebo to byli všechny i píšící redaktoři, tak vlastně podle mého názoru se pořád týká stejné věci, která je různě zamlžována. Jsou to informace, které jsou zkreslující a podstata je v tom, že celý tento případ je v režimu utajovaných skutečností. No, to je ta podstata. Ano, já na to jsem se ptal, jestli nastane někdy v budoucnu, v blížší nebo delší budoucnosti moment, kdy se veřejnost bez obavy, že třeba vy jako advokát byste mohl být potom stíhán za prozrazení nějakých informací, jestli se veřejnost prostě dozví, proč byl Vít Bárta zadržen, proč byl propuštěn, jestli byl obviněn, z čeho případně byl obviněn a tak dále. Pane redaktore, já spoléhám na to, že tomu tak bude, protože si myslím, že
jestliže jsou vytvářeny určité informace, které jste teď jmenoval, tak každý má také právo na to, aby se dověděl, jak to ve skutečnosti je. Chtěl bych říct, že z mého pohledu je to samozřejmě v zájmu mého klienta, aby vlastně celá ta věc byla vysvětlena, aby ty skutečnosti vypluly na světlo světa a vlastně celá věc byla objasněna. Protože v jiném případě to zůstává pouze v oblasti dohadů, spekulací, ty jsou zavádějící a mnohdy mohou poškozovat úplně jiné osoby, kterých se to vůbec netýká a může to mít daleko záhlé dopady, protože vemte si jenom, kolik zpráv a informací se vynořilo, které zápěti byly dementovány, upravovány a tak dále. Ne, že to bylo ze strany novinářů, to určitě ne. Já pane advokáte, chápu váš přístup k té věci. Řekněte mi z vaší zkušenosti profesní, jaký typ případů je veden v takových režimech? O zařazení do takových režimů samozřejmě nerozhodují ani obhájci, ani klienti. No samozřejmě. Je to případ, kdy pravděpodobně ten, kdo tento případ zpracovává, má obavy z úniku nějakých informací, které by mohly vlastně tvořit určitý stupeň tajemství, ať již služebního prostě, nebo v takovýchto případech. Tak a úplně poslední otázka. Můžete mi říct, jestli existuje nějaká souvislost mezi vaším klientem, tedy Vítem Bártou, a zadrženým policistou Janem Petržílkem? To je právě zase, to jsou informace, které se objevují od samého rána dnes a to jsou právě ty informace, které já vůbec komentovat nemohu. Právě z těch důvodů, které jsem řekl a je to jedna z těch informací, kterou nemohu komentovat. Pane advokáte, díky i za těch několik málo informací. Naschledanou. Mějte se pěkně, naschledanou. Vít Bárta je předmětem spekulací a podezření už po několikáté. Napojení své bezpečnostní agentury ABL na politiku vysvětloval necelý rok po volbách v roce 2010 a stálo ho to post ministra dopravy. Stejný rok na něj podali straničtí kolegové trestní oznámení za uplácení. Nakonec byl osvobozen. Vlivný hráč a nakonec i předseda strany Věci veřejné není v centru skandálu poprvé. Krátce po volbách vyplouvá na povrch podezření, že šel do politiky hlavně proto, aby získal ekonomickou moc, napsala Mladá fronta dnes s odkazem na interní schůzku jeho bezpečnostní agentury ABL. On tam i říká takovou větu, že budeme používat metody ještě horší než ty předchozí elity, nicméně výměna elit je nutná. Podezření stálo Víta Bártu křeslo ministra dopravy. Strávil v něm necelých 300 dní. Předám návrh své rezignace na post ministra dopravy premiérovi. Ve stejné době přicházejí první informace o podezřelých půjčkách ve straně Věci veřejné. Kauza končí později u soudu. Mým trumfem je to, že jsem nevinen. Soudci vysvětloval obálky se 100 000 korunami, kterými si podle obžaloby chtěl pojistit loajalitu spolustraníků. Byla tam obálka pro Kristýnu Kočí a Jaroslava Škárku a pravděpodobně dvě obálky pro moji osobní potřebu. Obálkovou kauzu uzavřel soudce po několika týdnech verdiktem vinen. Se mu výkon trestu podmíněně odkládá na zkušební dobu v trvání 30 měsíců. Následovalo odvolání a po 9 měsících bylo všechno jinak. Se obžalovaný doktor Vít Bárta zprošťuje obžaloby. Se obžalovaný magister Jaroslav Škárka zprošťuje obžaloby. Dámy a pánové, jsem očištěn. Terminátor Věci veřejné je naolejován a boj proti kmotrům může naplno začít. Nejvyšší státní zastupitelství později podalo dovolání k nejvyššímu soudu. Kauza tak ještě není zcela u konce. A Vít Bárta už je ode dneška aktérem dalšího vyšetřování. Tereza Schejbalová, Česká televize. A další dva hosté v Událostech komentářích. Jednak bývalý zaměstnanec Bezpečnostní informační služby, pak ředitel civilní rozvědky a také jako poslanec člen sněmovní komise pro kontrolu BIS František Bublan a pak také redaktor týdeníku Respekt Jaroslav Spurný. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Spurný, ten rozhovor evidentně dostal pana advokáta do velice nekomfortní situace. Na druhou stranu je něco z těch informací, které jsou zatím venku, nebo o kterých se aspoň mluví, možná jsou to spekulace, je něco, co byste dokázal označit za fakt z tohoto případu kolem Víta Bárty?
takže existuje pan Vít Bárta. Že dobře, to jsme začali opravdu od poblahy. Já si myslím, že skutečně jsme v situaci, kdy nemáme žádný fakt, nic máme. Souvislou řadu několika, řady indicí, spousty indicí. Máme vlastně tři příběhy, které se prolínají a ty nám dávají poměrně přesvědčivý a poměrně jasný obrázek a myslím si, že pokud tento obrázek potvrzují neoficiální zdroje z bezpečnostních institucí, tak se jaksi dostáváme k tomu, co se ve skutečnosti děje. Z vašeho pohledu to, na co jsem se ptal na konci, jestli příslušník nebo člen protikorupční policie Jan Petr Žílek byl tím druhým mužem, který byl zadržen společně s Vítem Bártou, to je korektní informace z vašich informací? Z mých informací to velmi korektní informace. Tito dva pánové se znali a zdá se, že jaksi se podíleli minimálně na úniku jedné velmi závažné informace z Bezpečnostní informační služby. Jaké? Jde z největší pravděpodobnosti hraničící s jistotou, že jde o přepis odposlechu, že jde o odposlechy, které byly zveřejněny loni na jaře v Mladé frontě Dnes, které zachycují odposlechy pana Pavla Béma, pana Romana Janouška a několika dalších. V roce 2011 na jaře. V roce 2012 na jaře. 12? Ano, určitě. Tak. František Bublan, jak na vás působí to, čeho jsme svědky a o čem minimálně my, kteří se na to díváme z dálky, toho příliš mnoho nevíme, pane Bublane? Tak je tam spousta otázek a spousta rozporů. Nicméně já mohu ještě potvrdit to, že jsme, pokud jsem byl členem Komise pro kontrolu BIS, tak jsme se zabývali právě únikem těchto odposlechů z Bezpečnostní informační služby a byli jsme ubezpečováni, že tam probíhá vyšetřování, že to šetří inspekce BIS a potom nakonec i ministryně spravedlnosti potvrdila, že už jsou tam zahájeny úkony trestního řízení. Takže mohu se taky domnívat, ale nic více, že jde o tento případ a že to spojení Víta Bárty a analytika z protikorupční jednotky, že asi z toho vyplývá, že tito dva pánové se spojili a podíleli se na tom úniku. Pane Bublane, o čem podle vašeho názoru vypovídá, a teď znovu opět musím dodat, pokud je korektní ta informace, že byli oba muži, tedy Vít Bárta a Jan Petr Žílek, zadrženi lidmi z Generální inspekce bezpečnostních sborů, o čem tento fakt vypovídá? Protože Vít Bárta je civilista. Tam samozřejmě převažuje to, že ten analytik je příslušník policie. Takže to musí řešit inspekce a pokud příslušník policie je spojen s civilní osobou, tak se ten prvotní úkon vztahuje i na tu civilní osobu. Potom může být to šetření případně rozděleno, ale není možné to rozdělit na začátku, protože není možné, aby policistu nešetřila inspekce. Tak ještě jednou musím se ujistit, protože ani ta situace v tom rozhovoru není úplně korektní, vzhledem k tomu, že se pohybujeme v podstatě v mlze a v řetězci indicí. Tak mě zajímá, jestli to, že člen protikorupční policie Jan Petr Žílek byl tím druhým zatčeným, je informace, o které se tady můžeme bavit, aniž bychom se vystavovali tomu, že se bavíme o nějaké chiméře. A tím se si bezpečně jist. Tak. Co je to za člověka? Jakou pozici on zastával do včerejška v protikorupční policii? Tak on byl od, pokud jsou mi informace dobré a tady zcela jistě jsou, tak on byl od března loňského roku šéfem odboru analýzy a informatiky protikorupční policie, což je odbor, u kterého se schází spousta informací, počínaje, řekněme, informacemi z ulice, od agentů, z podsvětí, konče trestními oznámeními, konče prostě zkoumání materiálu, jestli je možné někoho obvinit, či není. To znamená, že v tomto odboru se vlastně setkává řada informací, která se týká práce celého toho útvaru. Chápu to dobře, že pokud by někdo chtěl mít, řekněme, krtka v protikorupční policii, který by byl schopen mu dodat největší sumu informací, tak tento muž na této pozici je ten správný? Ano, myslím si, že je to správný. Už pokud někdo chce informace v jisté šíři, tak tento muž je, myslím, tím pravým. Samozřejmě on jako šéf tohoto odboru nemůže znát všechny informace, které prověřují všechny jeho podřízení, ale může se dostat ke kterékoliv informaci s ní a může si nechat referovat o řadě záležitostí.
Co si myslíte, pane Spurný, jak mohla vypadat případná spolupráce Víta Bárty a tohoto policisty? Kdo co pro koho mohl dělat případně? Ono vůbec není jisté. A tím si nejsem jistý ani já, tuto informaci mi nikdo ani neoficiálně nepotvrdil, že by pan Petr Žilek dodal informace panu Bártovi, či prodával, či jakýmkoliv jiným způsobem poskytoval schodu protikorupční policie. Je to velmi pravděpodobné, ale já si myslím, že meritum toho obvinění spočívá skutečně z vynešení těch informací o těch odposleších. Samozřejmě to znamená, logické. To jsou události, které se děly. Odposlechy byly údajně pořízeny v roce 2007 a ano. To vynesení někam do ABL mělo být v roce 2009? To není jisté. Nejpozději to ovšem muselo být v roce 2011. Ale samozřejmě, pokud dostal pan Bárta tyto informace a tady šlo o, řekněme, vysoce výbušné materiály, které se týkaly v době zveřejnění věcí, které nebyly tak známé, tady si mluvil o Kumotrech, jeho jich propojení na politiku a vlastně ty odposlechy byly prvním jakýmsi indici, jakýmsi náznakem, jak to spojení fungovalo. A pokud měl pan Bárta tyto informace, tak se dá samozřejmě dovozovat, že ta spolupráce pokračovala dál. Ale nevím, jaké důkazy o tom má generální inspekce. Tam už jsme ještě na větších spekulacích. Pane Bublane, teď se na vás znovu obracím jako na bývalého člena stálé komise Poslanecké sněmovny pro kontrolu bezpečnostní informační služby. Dospěli vy jste v komunikaci s ředitelem BIS Langem tak daleko, že byste se dozvěděli fakticky, odkud vlastně pocházely ty odposlechy, které potom byly zveřejněny Mladou frontou Dnes a ve kterých probíhaly například ty rozhovory mezi Pavlem Bémem a Romanem Janouškem? No, to jsme se bohužel nedozvěděli, protože pan ředitel Lang nás jenom ubezpečoval, že ten případ se šetří, ale víc se nám sdělit nechtěl. Ale my jsme z toho pochopili, aspoň já jsem to pochopil, dvoje pochybení. To první pochybení, a to si myslím, že je docela zásadní a má velký vliv tady na tento případ, nastalo v tom, že ty informace, které by je směla z těchto odposlechů, tak buď to předala, nebo nepředala vládě. Pokud je vládě předala, tak vláda s tím nic neudělala, respektive premiér. A ono, když a pokud ji nepředala, tak tím už pro BIS, ale tady jde o to, že ty informace tam ležely možná 4 roky někde a nikdo s tím nic nedělal. A pan Bém a pan Janoušek si vesele dále podnikali a dělali si svoje obchody. Takže to je takový ten základ. Pardon, pane Bublane, z vašeho pohledu lze, protože jde o dokumenty, jaksi chod informací mezi BIS a řekněme úřadem vlády nebo premiérem se odehrává bezesporu na papírových dokumentech. Leží tam někde doposud? Dá se teď ještě zjistit, jestli vláda ty informace měla? A samozřejmě by se to dalo, ale my jsme o to žádali premiéra Nečase, ten se s námi moc nebavil a nic nám nezdělil. Ale já chci říct jednu věc, že pokud se něco takového stane, tak to je základ k tomu, aby někomu, jak se říká, trošku bouchli saze a potom udělal takový skutek, který samozřejmě chci obhajovat, ale to, že to někam vynese, tak to je první pochybení. A to druhé pochybení spočívá v tom, že pokud BIS měla podezření na pana Petra Žilka, že snad by mohl být on původcem tady toho úniku, tak ho klidně nechala odejít k policii, tam dostal docela vysoký post a nic se nedělo, takže zase nějaká špatná komunikace v těch bezpečnostních složkách a to si myslím, že je velké poučení do budoucna. Pan Spurný vrtí hlavou, proč? Tak zaprvé opravdu nevíme, jestli pan Petr Žilek ty informace vynesl, nevíme to 100%. V každém případě dělal v útvaru a na postu, že by k těm odposlechům měl přístup. Ale co je podstatné, Biska vůbec nemusela vědět a nevěděla, aniž bych chtěl hájit, kdo ty informace vynesl. To znamená, pan Petr Žilek odešel z policie, pokud já vím, tak ze soukromých rodinných důvodů a nic mu nebránilo přejít do policie. Já si myslím, že hlavní problém tohoto případu je v tom, kdo ho do té policie doporučil a z jakých okolností se tam dostal. A pokud byl už v tu dobu v kontaktu a v nějakém, řekněme, obchodním kontaktu s panem Bártou, pak je otázka ptát se, proč ho tam šéf protikorupční policie prosadil a co na to říká policijní ředitel. O kterém období se tady bavíme? Bavíme se o tom, že pan Petr Žilek odešel z Bisky koncem roku 2011 a v tu dobu Biska už bylo po volbách.
A kdo by tedy mohl mít zájem na tom ho, jak říkáte, doporučit do protikorupční policie? Vycházíme z faktu, že skutečně ty informace z BISky dodal panu Bártovi, který to přes službu ABL posléže dodal MF Dnes, která to zveřejnila. A to je fakt? Tak jako tohle je fakt, ano. Tak vycházíme z informace, že vycházíme teda z dohadu, že ty informace vynesl pan Petr Žílek a předal je panu Bártovi, což ze všech informací, které z vyšetřování máme, je nejvíc pravděpodobná. To znamená, že už v roce 2011 mezi těmi dvěmi byl navázaný velmi neobvyklý vztah mezi politikem a vysokým důstojníkem BIS. Hmm. Vysoký důstojník BIS předal panu Bártovi nějaké informace a potom by byl samozřejmě zájem pana Bárty tohohle člověka dostat do policie. Protože už by si byli navzájem zavázaní. A tento člověk by mohl potom vynášet informace. Pane Blane, když posloucháte tu konstrukci pana Spurného, tak vám přijde jaká? Já nevím, jestli je pravdivá, jo, ale když jsme poprvé se ptali ředitele BIS na to, zda ty odposlechy unikly od nich, tak to víceméně popíral a snažil se najít nějakou jinou cestu, že si ty odposlechy udělal někdo jiný, policie nebo nějaká soukromá služba a podobně. A potom postupně Ještě se dozeptám, pane Bublane, dozeptám se. Pan Lang v tu chvíli, když jste se ho ptali jako poslanci z komise, tak co říkal? Vím stoprocentně, že to prostě není od nás? A nebo říkal, nevím, budu to muset vyšetřit a tak dále? No, říkal, nevím, budu to muset vyšetřit, ale spíš se klonil k tomu, že to od nich není. Takže nejdříve se prováděly technické zkoušky, jestli skutečně došlo k tomu úniku z BIS a potom už se postupně do toho pustila inspekce a šetřilo se tak dlouho, až se možná došlo k tomuto konci, to já nevím, jo. Ale každopádně to byla cesta dlouhá a v začátku mě to připadalo, jako kdyby tam byla nějaká snaha trošku něco zamlčet, udržet pod pokličkou. A když vy, pane Bublane, mluvíte o začátku, tak mluvíte o kterých letech? To je které období? No to bylo bezprostředně po tom úniku do Mladé fronty Dnes. To znamená, to jsme v roce 2011. Začátek roku 2012. 12. Tak. 12. Tak děkuji oběma za dvě varianty nastínění toho, jak to celé mohlo být. Dlužno podotknout, že minimálně podle toho, co říkal advokát Víta Bárty, pan Chudoba, tak se asi hned tak nedozvíme detaily z toho případného případu, pokud nějaký je. Díky za informace. Hezký taky večer. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. V událostech komentářích ještě uvidíte politickou debatu o státním rozpočtu na příští rok, který bude schvalovat nová sněmovna a reálně hrozí rozpočtové provizorium. Pak budeme mluvit o Edwardu Snowdenovi, který tvrdí, že by mohl v Německu vypovídat o čerstvém případu sledování evropských občanů a politiků americkými bezpečnostními složkami. A skončíme u třetího, neboli neutrálního pohlaví. Teď Alexandra Nosková a zprávy. Vítám vás u nich. Karlovarská a Olomoucká krajská organizace ČSSD podpořili Bohuslava Sobotku, a to jak v čele strany, tak i jako kandidáta na premiéra. Chtějí tak, aby právě on vedl jednání o budoucí vládě. Obě buňky zároveň apelují na účastníky sobotní schůzky v Lánech, aby po opakovaném lhaní vyvodili odpovědnost. Svých vedoucích funkcí se zatím vzdal jen jihočeský hejtman Jiří Zimola. Petr Lessy se chce vrátit do funkce policejního prezidenta. V ruce už má rozsudek, který ho zbavil obvinění z pomluvy a zneužití pravomoci. V nejbližších dnech se obrátí na ministra vnitra v demisi Martina Pecinu. Pokud by Lessy ho do úřadu povolal, Česko by mělo policejní prezidenty 2. Neznámý útočník zastřelil na mezinárodním letišti v Los Angeles pracovníka bezpečnostní kontroly. Několik dalších lidí zranil. Jeho naopak postřelila a zadržela policie. Některé terminály byly evakuovány a letiště omezilo provoz. Při útoku amerického bezpilotního letounu v Pákistánu zemřel šéf tamní obnože Talibánu Mahmúd. Na jednoho z nejhledanějších teroristů světa FBI vypsala odměnu 5 milionů dolarů. Tolik zprávy a teď už je další téma událostí, komentářů a Martin Veselovský. Česko se stále může vyhnout rozpočtovému provizoriu, i když nevznikne nová vláda včas. Politici ale musí jednat velmi rychle. V rozhovoru pro Českou televizi to řekl ministr financí v demisi Jan Fischer. Ten chce státní rozpočet do sněmovny předložit na začátku prosince, tedy hned po jejím ustavení. Většina nově zvolených politických stran tvrdí, že provizorium nechtějí.
Ministr financí Jan Fischer bude muset s nejdůležitějším zákonem roku spěchat. Rusnokova vláda už sice poslala rozpočet do poslanecké sněmovny na konci září, kvůli předčasným volbám ho ale musí předložit znovu. Poslanci by ho měli dostat na začátku prosince. Je možné prostě v tom čase v prosinci to stihnout tak, aby jsme se provizoriu vyhli. Fischer tvrdí, že by stát mohl podle nouzového plánu fungovat maximálně 3 měsíce. Pak by začalo mít Česko velký problém. Delší provizorium by ohrozilo jak čerpání evropských fondů, tak i domácí investice, například do silnic nebo domovů důchodců. Vláda udělá všechno pro to, aby všechny subjekty ve sněmovně přesvědčila o tom, že je to významný dokument, že není dobré si zahrávat s rozpočtovým provizoriem. A vypadá to, že by kabinet mohl uspět. ČSSD hodlá rozpočet se schodkem 112 miliard schválit co nejdřív. My upřednostňujeme rychlost schválení rozpočtu přes nějakými rozsáhlými zásahy do jeho struktury. Hnutí ANO chce státní účet nejdřív důkladně prostudovat, ale bez zbytečného otálení. Provizorium je to znejisťující faktor, nemělo by to trvat dlouho, takže v zásadě bychom se měli snažit tomu zabránit. Odklad nechtějí ani lidovci, kteří spolu s hnutím ANO už brzy začnou jednat s ČSSD o vládě. My ten rozpočet v celku akceptujeme, jen si myslíme, že je velká škoda, že tam došlo k snížení prostředků na vědu a výzkum. Možné koalici by mohli s rychlým schválením rozpočtu pomoci i komunisté. KSČM rozhodně nechce tento návrh blokovat, i když není nějak přelomový. Naopak pravicovým stranám se rozpočet Rusnokovy vlády nelíbí. My jsme plánovali deficit mnohem menší, máme pocit, že skutečně by neměl takto narůstat. To je naprosto zbytečně minimálně o 24 miliard vyšší na výdajích, než by musel být, takže budeme navrhovat jeho přepracování. A výhrady má i hnutí Úsvit přímé demokracie. Asi bychom nemohli zvednout ruku pro rozpočet, který je zbytečně deficitní. Dnes prázdnou sněmovnu poslanci zaplní 25. listopadu a pár dní na to by mohl začít Fischerův rozpočtový sprint. Tereza Stárková a Petr Vašek, Česká televize. V událostech komentářích stínový ministr financí za ČSSD Jan Mládek, předseda KDU-ČSL Pavel Bělobrádek a poslanec za TOP 09 František Laudát. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Váš odhad, a vezmu to od pana Laudáta, jestli se stihne v poslanecké sněmovně schválení zákona o státním rozpočtu. My v žádném případě nebudeme blokovat ty formální postupy, podpoříme i zkrácení termínu pro projednávání. Nicméně se obávám, že zcela zbytečně pan prezident využívá maximálního času na svolání, ke svolání ustavující schůze sněmovny, takže obávám se, že můžou nastat výrazné komplikace, takže jsem spíše pesimista. Říkajte, vy sám říkáte, pane poslanče, že nebudete blokovat, řekněme, formální postupy, budete pro zkrácení těch lhůt, které se patří za normálních okolností, a zároveň říkáte, že může dojít ke komplikacím. K jakým? To projednávání je složité, jestliže někdo řekne, že přijme ten rozpočet beze změn, přece jenom nějaké minimální lhůty musíte dodržet. A je otázka, zda... Takže se to všechno může zaseknout ve výborech. No, ono se to může zaseknout už na ustavování sněmovny, protože každý bere jako automaticky, že hned na prvním zasedání bude ustavena sněmovna. Zatím sociální demokracie předvádí neskutečný kabaret nezodpovědnosti a vlastně koaliční jednání, potenciální koaliční jednání ANO, ČSSD a KDU, ČSSD jsou na samém začátku, respektive ještě ve skutečnosti nezačala. Dobře. Jan Mládek, vy ústy minimálně Bohuslava Sobotky říkáte, že v podstatě s tím rozpočtem, tak jak je teď připraven, nemáte úplně problém. To znamená, že byste neměli ani problém ho velice rychle pustit skrz druhé čtení, skrz výbory a schválit ho? Ne, samozřejmě my máme zájem, aby ten rozpočet byl schválen, ale z toho vystoupení pana ministra Fischera ho považuji za lehce nekonzistentní, protože on na jedné straně říká, že provizorium by dělalo potíže někdy v březnu, na druhé straně vyhlašuje sprint, že se to musí stihnout do konce roku. Ano, bylo by lepší stihnout to do konce roku, ale pokud se to stihne v lednu, tak se nic dramatického nestane. A předseda KDU-ČSL Pavel Bělobrádek, vy jste říkal v naší reportáži, že vás mrzí, nebo je vám líto, že byly sníženy výdaje na školství. To je jedna věc. Jste schopni ten rozpočet, tak jak je teď, připraven prostě schválit? O tom se musíme poradit na poslaneckém klubu, takže dopředu to takhle deklarovat lze těžko. My se domníváme, že rozpočtové provizorium jistě není ve prospěch
republiky, když trvá dlouho, ale umíme si představit, že v řádu nějakých týdnů je možné s ním žít. Takže určitě uvidíme, co stihneme projednat do konce roku a eventuálně v lednu si myslím, že by měl být určitě schválen rozpočet. Takže jestli jsem to úplně správně pochopil, tak minimálně lidovci a sociální demokraté prostě žádný sprint předvádět nebudou. Není úplně zásadní, když bude zákon o státním rozpočtu na rok 14 schválen, řekněme, na konci ledna, pane Bělobrádku. My bychom se neradi dostali pod tlak a schválili rozpočet bez toho, aniž by byl řádně projednán a prodiskutován. Takže můžeme nakonec najít nějaký velmi rychlý mechanismus, kdy dojde třeba k nějakým definicím, že se věci změní v průběhu roku potom, ale to je otázka dalšího jednání. Každopádně nebral bych to jako nepřekročitelný limit. Pro nás je samozřejmě prioritou, aby byl schválen rozpočet co nejdříve s tím, že nemůžeme ale dát bianko šek. Vždycky je lepší mít rozpočet, než mít rozpočtové provizorium. Já se, pane Mládku, ještě jednou vrátím k Bohuslavu Sobotkovi, tak jak jsme ho viděli, nebo spíš slyšeli a viděli v naší reportáži. On říkal, my upřednostňujeme rychlost schválení rozpočtu před nějakými zásadními zásahy do jeho struktury, ale vy jste teď říkal, že se vám úplně nezdá, když ministr financí v demisi říká něco o tom sprintu. Tak jak tedy? Budou sociální demokraté spěchat, anebo je jedno, když to bude v lednu? Ne, já předpokládám, že spěchat třeba určitě je, ale není nutné spěchat takovým způsobem, aby to bylo za každou cenu před Silvestrem. To, co by bylo optimální, kdyby se ta budoucí vládní koalice dohodla na několika prioritách, které tam ještě zapracuje, aby ten jaksi rozpočet aspoň trochu odrážel ty její plány, protože takhle by se stalo, že vlastně by musela ta nová vláda pracovat celý rok s rozpočtem pana Kalouska a Fischera a to není úplně optimální. Je tam samozřejmě druhé nejlepší řešení, že by se teďko narychlo ten rozpočet schválil a pak by byl znovu někdy, řekněme, v polovině roku otevřen. To je teoreticky možné, ale je to samozřejmě taky hodně riskantní a náročné. Ještě jednou se vrátím, pane Laudáte, k tomu, co říká ministr financí v demisi Jan Fischer. On říká, rozpočet, nebo tak popisuje ten zákon o rozpočtu, je mírně expanzivní a přestává blokovat ekonomický růst, jde mu naproti. Souhlasíte s takovým popisem? Já s tím příliš nesouhlasím. Zhruba už někdy od srpna vypadávají ze statistického úřadu data, která jasně svědčí o tom, že byť tedy národem možná proklínaný Miroslav Kalousek, tak prostě mu vývoj dává za pravdu. Daří se vybírat některé daně, které tvrdili jeho oponenti, že nebudou se vybírat v té výši, že dokonce se budou vybírat méně, například daň z DPH a další věci. Začíná se zotavovat ekonomika a já příliš v českém prostředí na ty různé pseudostimuly nevěřím. Já bych skutečně i nadále držel rozpočtovou odpovědnost. Pardon, můžete mi označit jednu věc z toho rozpočtu, kterou tam, řekněme, přidali lidé Jana Fischera, kterou vy označujete za pseudostimul? Tak já třeba bych pořád ještě byl zdrženlivý v přidávání platech. Vím, že i vláda Petra Nečase počítala s tím, že je třeba dát nějaké peníze do zdravotnictví. Tam ta situace skutečně je na to nazralá. Nicméně mám pocit, že současná vláda trošku začala předčasně rozdávat ty peníze. Já si myslím, že my nejsme za vodou, Evropa není za vodou, svět není za vodou, co se týká státních dluhů a myslím si, že by se dál měla držet řádná rozpočtová odpovědnost a každou korunu dvakrát otočit, než ji vyhodit a aby pak z ní ještě platili se úroky. Pane předsedo Bělobrádku, ten rozpočet zatím tak, jak je připraven, částečně na začátku ještě ministrem financí nebo lidmi ministra financí Miroslava Kalouska a pak Jana Fischera, tak staví na předpokladu, že příští rok bude česká ekonomika růst zhruba o 1,3% HDP. Je to reálné? To já nevím a myslím, že to neví nikdo. Je to vždycky jenom odhad. Ne, pardon, pane předsedo, víte, na co se vás ptám? Ptám se, jestli prostě je to správné ten rozpočet nastavit právě na tuto hodnotu. Já myslím, že už jsme celkem zvyklí na to, že se vždycky růst nadsadil a pak se škrtalo zpátky, což jistě není dobré, ale už to tady bylo opakovaně mnoho let za sebou. Takže nám nezbývá, než to respektovat, protože překopat ten rozpočet úplně celý a počítat s něčím jiným, to by bylo asi velmi složité. Ty odhady z něčeho vycházejí, ale jaká bude realita, je těžko odhadnout dopředu. To rozhodně. Pane Mládku, když jsem se podíval na jedno z vašich vyjádření, které jste říkal médiím na začátku tohoto září, tak to znělo.
Domníváme se, že hrozí riziko v řádu 120 až 200 miliard korun, které budou proplaceny z národních zdrojů a nebudou proplaceny z Bruselu. Zdá se, že první část problému se objeví již příští rok, tedy v roce 2014, když zjistíme, že nám chybí 40 až 50 miliard korun. Může s tím rizikem, pokud ještě podle vašeho názoru hrozí, něco udělat nová sněmovna? No, s tímhletím rizikem, to samozřejmě, které samozřejmě hrozí, může udělat především exekutiva, protože není úkolem sněmovny zajišťovat čerpání evropských fondů. O to se musí starat exekutiva a toto riziko bohužel velmi, velmi reálně trvá, že během příštího roku zjistíme, že ty peníze, některé ty peníze z Bruselu nepřijdou a že už ale byly vydány ze státního rozpočtu, tudíž se zvýší deficit. Já bych chtěl dodat ještě jednu věc k vystoupení pana poslance Laudáta. Jeden z problémů, který tady nám nechal pan ministr Kalousek, spočívá v tom, že on se koncentroval příliš pouze na státní rozpočet a nikoliv na širší koncept veřejných rozpočtů. Což vedlo k tomu, že bylo podfinancováno zdravotnictví a teprve teďkon je řešen tento problém. Protože když neposíláte peníze za státní pojištěnce do sektoru pojišťoven, tak máte v lepším pořádku státní rozpočet a když ten problém začnete řešit, tak se vám rozpočet dostává do problému. A co to, pane Mládku, znamená pan Fischer aspoň trochu odrazil. Prosím? Dobře, tak to byl drobný exkurs do minulosti. A pak ještě jedna věc. Ne, to je do budoucnosti také. Je to exkurs do budoucnosti? No, protože ten problém teďkon řešíme. To znamená, že bude z vašeho pohledu ještě více, než teď už nějakým způsobem zatěžuje například tou půjčkou pro VZP a navýšením platby za státního pojištěnce, že bude ještě více zatěžovat státní rozpočet? No, to je přece naprosto zřejmé. Pan Kalousek vyřešil ten problém zdravotnictví tím, že nechal jít ty nemocnice do dluhu, že tam nedostali ty peníze a to bude teď nutné nějakým způsobem řešit, protože ty dodavatelé bohužel řeší na to, že předpokládají implicitní státní záruku, že stát nenechá ty nemocnice padnout a že nějakým způsobem ty peníze dostanou. Dobře. V opačném případě by hrozila divoká privatizace zdravotnictví a to předpokládám nikdo nechce. Vaše reakce, pane Laudáte? Já jsem tady říkal, že peníze pro navýšení plateb za pojištěnce už se projednává o to též převzetí dluhu VZP, takže toto neodpovídá realitě a Fischerova vláda jenom v tom připraveném řešení pokračoval a navíc ministr financí Kalousek připravoval rezervy právě pro toto. To už bylo součástí i vlastně letošních přebytků peněz, které měl, které nahospodařil, uspořil, takže prosím, to je jiný příběh. A pokud se týká dalších rozpočtů, tak my na rozdíl od sociální demokracie jsme se snažili, bohužel jsme zůstali ve sněmovně sami, prosadit fiskální ústavu, to znamená zastropovat to chování, co se týká financí. Bohužel narazili jsme i přes totální ústup a přijetí všech kompromisů, které v nějakých fázích vyjednávání chtěla sociální demokracie, tak jsme narazili. Když by na to přišlo, protože některé politické strany mají opět něco, čemu se může říkat fiskální nebo finanční ústava ve svých programech předvolebních, tak byste na to kývli, TOP 09? My s tím přijdeme opětovně, protože to považujeme za naprosto zásadní záležitost, aby prostě byla vytvořena finanční bezpečnost naší země. To mi stačí. Ta jedna z těch stran je KDU-ČSL, která to měla v předvolebním programu. Pane Bělobrádku, vy budete ochoten či schopen se třeba TOP 09 na nějaké podobě finanční ústavy dohodnout? No, doufám, že ano, protože ať už skončíme v opozici nebo v koalici, tak my rozhodně nebudeme dělat nějakou nulovou toleranci eventuální vládě a budeme se snažit domluvit na rozumných věcech. Je tady samozřejmě i dopad DPH na zdravotnictví, o čemž byla řeč, tam byl výpadek téměř 10 miliard korun, takže to zase ve zdravotnictví chybí. Takže je potřeba to navzájem provázat a nezabývat se pouze jednotlivými položkami, má dát i dál rozpočtu, ale ty tím, co to udělá v celém systému. No a ještě poslední dotaz na Jana Mládka. Znamená to, když vás tři tak poslouchám na téma finanční či fiskální ústavy, že není vyloučeno, že novou vládu a nakonec i poslaneckou sněmovnu čeká v podstatě jen parametrická debata o tom, jak ta daná fiskální ústava bude vypadat? Jan Mládek. No já předpokládám, že ano, protože my máme odhodlání zapojit se znovu do evropské integrace, což předpokládá podepsání fiskálního paktu, kde jsou některé parametry, které vedou k té fiskální ústavě. Pánové, všem třem díky za komentář. Hezký večer. Naschledanou. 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 Naschledanou.
Co ukázaly volby? Jak hodnotí výsledky strany, které se do sněmovny nedostaly? Kolik peněz utratili za kampaň? Jakou strategii zvolí do budoucna? Předpokládají další předčasné volby? Sledujte Politické spektrum. Další téma události komentářů. Bývalý zaměstnanec Americké národní bezpečnostní agentury Edward Snowden je ochoten přijet do Německa a vypovídat o sledování politiků a občanů americkými tajnými službami. Berlín by ale v takovém případě musel zajistit, že Snowden bude moci v Německu zůstat a že bude v zemi v bezpečí, řekl to dnes německý poslanec za zelené Hans Christian Strebele, který se sešel se Snowdenem ve čtvrtek v Moskvě. Ve studiu tady v Praze teď vítám člena německé strany zelených a bývalého poslance spolkového sněmu a Evropského parlamentu Milana Horáčka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Horáčku, domníváte se, že by Německo opravdu mohlo Snowdenovi zaručit bezpečný pobyt v zemi? Nemohlo. Proč ne? Já jsem telefonoval právě před hodinou s Christianem, který se vrátil z Moskvy, a on mi to trošku podrobně líčil. Oni s ním jednali vlastně přes něco kolem 3 hodin. A ten problém je následující. Když by přijel ten Snowden do Německa, tak mu Německo nemůže garantovat, protože má smlouvy s Amerikou, že ho nemůžou vydat. A co, rozvinul to nějak ještě váš stranický kolega to, o čem bavili se 3 hodiny podle toho, co říkáte? No, zatím je jako logický, že v podstatě, když už nejste na, jako z Moskvy nebo z Ruska, kde je hlídaný a dobře, je ho těžko unést, ale z Německa by to bylo lepší. Bylo by lehčího unést z Německa než z Ruska? No, samozřejmě. Mimochodem, jak probíhala ta samotná schůzka? Kde se setkali? No, to, o tom jsme se nebavili, ale to je, taky on by k tomu nic blíž neřekl. Mm-hmm. Ale byl v doprovodu specialistů a to si... Co to, kdo jsou ti specialisti? No, lidi, kteří se zabývají už delší léta. On je sice zkušený jako poslanec, už několik desítek let, přímo volený dokonce, ale... Přece jenom se v té agendě nevyzná tak speciálně jako tomu lidi, kteří ho doprovázeli. No tak v tom případě, nevím, jestli jste o tom s vaším stranickým kolegou mluvil, ti specialisti jak odhadli, řekněme, ten potenciál Edwarda Snowdena, že by vůbec v té kauze toho odposlouchávání evropských občanů a politiků, že by vůbec mohl přinést něco nového? No tak on byl spolupracovníkem nejen jedné tajné služby. A to, co zřejmě nashromáždil potom, co došel k tomu názoru, že se překračují i americké zákony, tak se rozhodl některé věci prohloubeně zkoumat a právě tím přišel taky na to, že je v podstatě jako hlídaná nejen kancléřka, ale řada důležitých jiných i hospodářských magnátů. A to je věc, která, když odmyslíme to, že je samozřejmě zajímavé vědět nějaké politické tahy dopředu, tak ale daleko důležitější je hospodářská, ekonomická špionáž, vědecká špionáž. Dokážete odhadnout, pane Horáčku, do jaké míry tady hrozí riziko, že Edward Snowden, právě protože je v Moskvě, že, jak jste říkal, sám pečlivě hlídán, že je pod nějakým vlivem například ruských tajných služeb? Tak já bych předpokládal, že už tím, že je tam v určité ochraně, je taky jako psychicky zavázaný. Hmm. Ale na druhé straně, ta ruská strana má taky určitou nevýhodu i závazek vůči Americe, protože zájem na něm samozřejmě napřed začal v Číně, má vlastně celý svět. Oni teď, já tady mám doložený v řadě důležitých článků, důležitých německých novin, že se od srpna doteď obrátila vlastně nejen to veřejné mínění, ale i to mínění našich teda německých konzervativních politiků. V jakém smyslu se obrátilo? No, protože oni jako do určitý míry tolerovali,
a věděli z vlastní zkušenosti dlouholetých vlád, že každá ambasáda má nějaký poschodí, do které dokonce, a včera to potvrdil německý vyslanec bývalý ve Washingtonu, že má určitý oddělení nebo místnosti, do kterých on sám jako velvyslanec nemůže. Že tam jsou specialisti, který vlastně jako tam má, to jsou ty lidi, kteří dělají vlastně špionáž i v té Americe, to je jako známý. Takže to čtvrtý poschodí té americké ambasády v Berlíně, který je vizaví takhle 100 metrů od Bundestagu a 250 metrů od Bundeskanclera. Tak je evidentní, že tam prostě sedí Američané, kteří... Tam to vidíte na té architektuře. Že tam jsou jenom vlastně takový jako jak se řekne, blend, takový vlastně jenom zástěny. No dobře. A ještě jedna otázka. Je vůbec pro německou administrativu, zvlášť teď v této době, kdy se prostě řeší, jestli opravdu někdo věděl pomalu o každém kroku německé kancléřky za oceánem, tak je pro ně vůbec lákavá ta představa, že by jim Edward Snowden mohl něco říct? Já myslím, že ta otázka je jinak. Oni by měli dojít v Americe sami k tomu, aby on vlastně beztrestně mohl vypovídat před americkým senátem. A myslíte, protože, si, že to je reálné, pane Horáčku? No, mělo by to být reálné, protože v podstatě my to vidíme nakonec reálně tady. Když se podíváme na tajné schůzky, tak ať to byl Hašek nebo dřív problém Nečas a paní Naďová nebo takhle, nic nezůstane tajné. Takže by bylo chytré do budoucna, aby se taky ty vztahy urovnaly. Protože to nejde jenom o Německo, nejde jenom o Francii, jde skutečně o Evropskou unii a tak dále. A tam už by Amerika měla začít uvažovat, aby si zbytečně nedělala mezi přáteli nepřáteli. Tak a jenom, abych si to úplně ujasnil, tedy z vašeho pohledu německá vláda ani neuvažuje o tom, že by začala přemýšlet, jestli by bylo možné tomuto člověku zajistit v Německu bezpečí? Já myslím, že to vyjednávání, to je teprve začátek. Dojde k tomu, a to vlastně donutí i sestavování německé vlády, protože to, co bylo před volbama německýma, bylo taky zastírání a teď je to dohonilo. Takže oni se budou snažit tak jako tak s tím Snowdenem nějak vyjít, protože on určitě ví ještě něco víc, než víme teď. Děkuji za komentář. Hezký večer. Naschledanou. Já děkuji taky. Naschle. Na řadě jsou další krátké zprávy. 20 milionů korun musel složit do dneška každý distributor pohonných hmot, který chce v Česku podnikat. Podle celní zprávy to ale udělala necelá desetina z těch, kteří byli oficiálně zaregistrováni. Zatímco ceny pohonných hmot dosud klesaly, kvůli kaucím mohou zdražit. Zmizí totiž podezřele nízké nabídky. Po 8 letech má Česko znovu hlavní sestru. Ministr v demisi Martin Holcát jmenoval do funkce Alenu Šmídovou. Ministerská zástupkyně chce hlavně zlepšit pracovní podmínky, zjednodušit papírování a zvýšit kompetence sester. Těch je v Česku přes 100 000. Italská policie rozbila mezinárodní síť únosců dětí. Sedmičlenný gang nabízel pomoc rodičům, kterým bývalý partner odvezl děti mimo Evropu. Podle úřadu tak zorganizoval nejméně 4 únosy za 10 000 eur. Skupina operovala hlavně na severu Afriky. Mezi zadrženými je i ukrajinská olympijská medailistka. Norská veřejnoprávní televize dnes v hlavním vysílacím čase uvede 8-hodinový přímý přenos věnovaný výrobě tradičního svetru. Kanál tak naváže na své dřívější nezvykle dlouhé pořady, ve kterých diváci mohli sledovat třeba několika denní plavbu lodí, cestu vlakem nebo plápolající oheň. Přímému přenosu bude předcházet více než 4-hodinový dokument o pletení. Krátké zprávy jsou u konce, Martin Veselovský pokračuje. Ještě jednou Německo. To se jako první evropský stát přihlásilo k existenci takzvaného neutrálního pohlaví. Ode dneška mohou rodiče novorozenec s intersexualitou, tedy s mužskými i ženskými pohlavními znaky, nechat kolonku muž nebo žena v rodném listu nevyplněnou. Podobnou volbu už nabízí třeba Austrálie nebo Nepál. Ani muž, ani žena.
Vysokoškolská profesorka Lucí Vejtová sice nosí ženské jméno i šaty. Sama se ale považuje za příslušníka pohlaví, pro které naše společnost nemá název. Obwohl sie mich vielleicht ganz weiblich wahrnehmen. Ich habe aber Chromosomen, die sind XY. Intersexualita se netýká zanedbatelné hrstky lidí. Jen mezi Němci žije podle odhadů lékařů až 80 tisíc osob, u kterých není možné jednoznačně říct, jestli se jedná o muže nebo o ženy. Zum Beispiel Menschen, die Geschlechtsorgane beider Geschlechter in sich tragen. Meistens 40, wenn ich noch mehr grundsätzlich verschiedene Formen der Geschlechtlichkeit, die zwischen eindeutig Mann und Frau sind. V antice společnost s takzvanými hermafrodity počítala, dnes se jejich odlišnosti většinou snaží zbavit. Dosud měli rodiče v Německu týden na to, aby dítě zapsali jako chlapce nebo holčičku. V případě nejasností z pravidla přišla operace, kterou ovšem řada z operovaných vnímá spíš jako zmrzačení. Ich kenne Menschen, die das nicht ausgehalten haben. Das nicht ausgehalten haben, das heißt das? Das heißt, dass sie das Leben beendet haben. Lucí Vejtové odebrali doktoři varle z dutiny břišní. Dodnes toho lituje. Das sind meine Hoden, Spermien waren. Ich hätte vielleicht Vater werden können. Michal Wunder patří k lékařům, kteří přesvědčili poslance o nutnosti změnit zákon. Od pátku mohou rodiče nechat kolonku pohlaví nevyplněnou. Má se tak především zabránit předčasným operacím. Jenže bez mužské nebo ženské nálepky zatím mohou zůstat jen novorozenci. Intersexuálové by se možná změny dokladů mohly domoci u soudů, bojí se ale například, že přijdou o sociální pojištění. Právě v Německu získala před 4 lety světový titul Caster Semenyaová. O jihoafrické atletce média spekulují jako o nejslavnější intersexuální osobě současnosti. Dílčí vítězství má dneškem za sebou i Lucí Vejtová. Její snaha ale místo sprintu připomíná běh na hodně dlouhou trať. Martin Jonáš, Česká televize, Berlín. A sexolog Petr Weiss, dobrý večer. Dobrý večer. Jak se z vašeho pohledu pozná člověk s takzvaným neutrálním pohlavím? Tak u většiny lidí intersexuálních je to znát na první pohled. Po narození zkrátka mají vnější pohlavní orgány i mužské, i ženské současně. Ta představa, která byla nastíněna z té německé reality v naší reportáži, to znamená, že by se operativně relativně brzo u toho novorozence nezasahovalo a že by obojí znaky jaksi byly ponechány, tak co to potom by pro toho člověka znamenalo do budoucna? Tak na mě se obrátili v minulosti už opakovaně rodiče hermafroditních dětí právě s otázkou, jak ho mají vychovávat, zda jako chlapce nebo jako holčičku, co mají dělat s tím novorozencem. A je to hrozně těžké jakoby rozhodnout u novorozeněte, co z něj bude, jestli chlapeček nebo holčička, protože podle vnějšího genitálu to zkrátka nelze určit. Jenom pardon, omlouvám se, protože potom už jde spíš o psychickou stránku věci? Hlavně jde o psychickou stránku věci. O ničem jiném vlastně nemluvíme. To operativní, ta úprava toho genitálu, ta už není tak důležitá. Ale je důležitá v tom smyslu, že když se jaksi upraví na pohlaví, které ono to dítě později nebude cítit jako vlastní, tak ho můžeme udělat úplně nešťastným, jako ta paní nebo pán vlastně z vaší reportáže. No, tomu rozumím, ale existuje, když tedy říkáte, že zejména jde o psychickou stránku věci, tak existuje to neutrální pohlaví i po té psychické stránce? Je prostě někdo, kdo je někde mezi? No, osobně se domnívám, že to neexistuje. Že člověk se cítí být buď mužem nebo ženou. Někdy to nesedí jako u transsexuálu s tím tělem, ale ta identita pohlavní, tu každý z nás má, muž nebo žena, tím se cítíme. A když já osobně se domnívám, že nejlepší řešení je skutečně počkat, jak to dítě samo rozhodne o tom, čím se cítí. A ta pohlavní identita je většinou hotová do 3 let věku. Takže
v ideálním případě, kdybychom vychovávali to dítě neutrálně, kdyby to šlo do 3 let věku, tak pak máme už jasno a pak se nemůžeme dopustit chyby, když dojde k operaci směrem tímto nebo tím opačným. Ve 3 letech, byť tedy ten termín neutrální výchova si osobně úplně nedokážu představit, ale je možné, že existuje, tak ve 3 letech už by ten rodič měl mít jasno, tak to jestli dítě, má doma spíš holčičku než chlapečka? To dítě by mělo mít jasno, čím se cítí, protože ta pohlavní identita se do té doby zkrátka vytváří. A s tou neutrální výchovou, zvláště v češtině je to velmi obtížné, protože máme ty rody, ale v angličtině to například by docela šlo. Dát neutrální jméno křestní a tam nerozeznáte, zda to dítě mluví v mužském nebo ženském rodě. Tak to, co bylo popsáno a to, co ode dneška funguje v Německu, tak je to krok dobrým směrem k tomu, aby se lidé, kteří to minimálně fyzicky, ale pravděpodobně i psychicky mají takto nevyhraněně cítili nebo se jim žilo lépe? Tak osobně se domnívám, že to má mnoho úskalí. Nicméně je to lepší, než vnutit vlastně novorozenci identitu tím, že ho operujeme jedním z těch dvou možných směrů. A pak ho tak vychováváme. A je možné, že to dítě v pubertě, to už se stalo mnohokrát, jeden z těch případů z 50. let, kdy byl upálen penis malému dítěti, malému klukovi, pak rozhodli tedy sexuologové, John Money, známý sexuolog, že nejlepší bude, když bude vychováván jako holčička. Udělal se mu umělá pochva a zkrátka se vychovávali jako holčičku. A čím byl starší, tím byl méně spokojený v tom svém těle a v pubertě už jasně věděl, že je kluk, i když byl vychován jako holčička a i když měl vagínu. Pane Vajsi, díky za návštěvu a za komentář. Děkuji. Hezký večer. Nashledanou. Nashledanou. Z dnešního vydání Událostí komentářů je to všechno i pro tento týden. Začínáme zase v pondělí v 10 večer na ČT24. Díky za pozornost. Dobrou noc.